Vítejte na prohlídce obce Pražmo. Hlavní budovou je obecní úřad s hasičskou zbrojnicí. Sbor dobrovolných hasičů má velké hasičské auto jménem Lucka. Obecní restaurací je hotel Trávny. V hotelu nedávno proběhly malé úpravy a nyní ho vlastní obec. Nad hotelem Trávny je postaven pomník obětem druhé světové války. Nedávno byl také zrekonstruován. Kostel svatého Jana Nepomuckého letos oslaví 200 let od svého založení. Můžeme se pyšnit také mateřskou školou, která má dvě oddělení. Náš bytov se dostanete ulicí Kostelní. Naproti hřbitova stojí kamenná mohyla. Původní hřbitov byl naproti kostela, ale kvůli nedostatku místa se přesunul na zlaň. Na zlaní, kdy se stával lovecký zámeček a obora Sileny. Do těchto míst jezdil odpočívat hrabě Pražmo. Na konci procházky se můžete pokochat výhledem do údolí a celého Pražma. Nutno zmínit také okolí kolem řeky Morávky, kde je krásná příroda a mnoho živočichů. Doufáme, že Pražmo někdy navštívíte.